Ve vesnici vládl veľký pracovný ruch. Všichni sa snažili co nejvíc odklidit čerstvý sliz a přitom zoufale vierili, že se ti tři brzo vráti i s návodem, jak vyhnat slimejšie. Jak tak nosili sliz na jednu hromadu, najednou sa z nebe snesl jakýsi srdnatý žlutý tvor. Áno, žlutý. A iste si všichni pamatujete, co pro brouky znamená žlutá barva. Žel, jako naschvál, se tam zrovna přimotalo jedno mandelinče a jak se vylekalo, tak vbiehlo rovnou do té hromady slizu, kde sa zaboržilo a ne a ne se dostať ven. Isté vám už došlo, že ten zmínený žlutý tvor byl nasrdený sršeň. Jak videl polapené mandelinče, potešil sa, že má nejakou lehkou korist. Jenže nebyl zrejme moc chytrý, a tak se ve snaze uloviť toho malého páskavce, sám neuvážene zaboril do slizu. Brovci sa v první chvíli instinktívne schovávali pred žlutou hrozbou, jenže jak videli, že je polapen hned vedle mandelinčete, tak sa pomalouku osmielovali. Chteli aspoň to díte vysvobodit. Nakoniec to byla sama mandelinková, která se neudržela a vybiehla zachraňovať svého potomka. Nevadilo ji ani hrozivé syčenie sršne a dala sa vytahovať to malé stvoření. Sršen se taky snažil, jak mu síly stačili, jenže byl naštěstí pevne lapen v té slizové pasti a bylo jasné, že bez pomoci mu to bude trvat dlouho, než se z toho dostane. Mandelinková nakonec dostala mandelinče ven, a utíkala s ním do bezpečí. Jenže to už se i ostatní brouci odvážili přiblížit a opatrně spovzdáli, sledovali sršně zápasícího ze slizem. Jen tak postávali a tiše si mezi sebou šeptali. Co teď? Co s ním? Pomůžeme mu? Nepomůžeme? Ale když mu pomůžeme a on odletí, tak sem dovede ostatní sršně a my budeme v ohrožení. Co teď? Co budeme dělat? Takové a podobné otázky mezi brouky kolovali a mnelo to logiku. Jak se mají zachovat? A co s ním, aby je neohrozil? Nakonec se domluvili aspoň na tom, že se za žádnou cenu nesmí osvobodit. Aspoň než rozhodnou, co s ním a zatím doběhnou pro chrousta, ať poradí. Ostatní zatím vzali různé větvičky a přes zlostné sršňovo syčení ho ešte víc tlačili do slizu a znemožňovali mu vysvobození. Ešte šťastí, že měl ve slizu i obrovské žihadlo, které chcel hrozivě vystrčiť už na Mandelinkovou, jen si neuviedomil, že je sliz všude kolem a zapíchl ho rovnou do nej. To hovňou se k spavoukem měli v té době iné starosti. Chvíľami bieželi a pak zase vyčkávali na mandeliňákové volání, aby viedeli, kam biežet. Pořád im bolo divné, že i když ho slyší už celkem zretelne, často ho nevidí a to je dost mátlo. Nech mě potvoro, dej mi pokoj, nemám te rád, pomoc, kamarádi! Takové výkřiky sa nesli nad hlavami těch dôv a pořád neviedeli, kudy kam. Až pri ďalšom výkriku se pavouk rozbiehl za hlasem hneď s hovňovskem v patách. Jenže ejhle, pavouk najednou taky zmizel, až sa hovňovsek zastavil. Co se to deje? Jak je to možné? Nechápavie sa rozhlížel a nevěříc sám zažval. Kde ste? Co se to deje? Já vás nevidím. Co sú to za divné kouzla? Ve vesnici medzi tým rozrušení brouci dotáhli chrousta k halde slizu a jen mu ukazovali na polapeného sršne. Když se konečne chroust priblížil a zastavil sa nevieřiť vlastným očím poblíž sršne, tak sa jem podrbal za tykadlem, jak přemýšlel, co teď. Brouci na nej jen koukali ako na spásu a netrpielivie čekali, co na to řekne. No. Všichni už víme, co znamená u brouku, když začnou vietu so slovem no. A to chroustové no bylo tentokrát hodne dlouhé. A po ňom nastala ešte delší pauza. Jenže broukum to evidentne nestačilo ako odpoveď. No co? Co ty na to? Co teď s ním? S píchavcem žlutým. Nemôžeme ho přeci pustiť. Vidíš, jak je vsteklý a jaké máš žihadlo. A možno je to práve ten, co probodnul našeho roháče chudáčka. Tak a podobne všichni rili do bezbranného chrousta a tomu bylo jasné, že pokud si chce zachovať pořád svoju vážnosť, tak musí rýchle na nieco přijít. Jenže to není jen tak. Bylo mu také jasné, že ho nemôžou pustiť. To by sa mohli rovnou stehovať. A zabiť ho taky nemôžou. To brovci neumí. Teda aspoň nie tady ti brovci. Sú to dobráci a nikto z nich by to ani nedokázal. Chroust si ešte dlouho lámal hlavu za neustáleho pošťuchování netrpielivých brovku. Pořád nemohl přijít na to, jak vyřešiť zapeklitou situácii s uviezneným sršnem. Brouci ho medzitým pořád víc a víc balili do slizu vietvičkami. Takže už byl celým polapený, až sa to stalo. Tesařík ho šťouchl ve snaze ešte víc ho zabalit, tak silne a nešikovne, až mu zlomil žihadlo. Sršeň strašne zařval a zasičel súčasne od bolesti, až sa všichni brouci vylekali a odhodili vietvičky. Viedeli, že Sršeň je zlý, že kdyby byl voľný, tak by dovedl celé hejno sršňu a ty by slitování nemieli. Jenže brouci sú od prírody takoví dobráci a najednou im bylo chudáka sršne až líto. Dokonce i Mandelinkového bylo líto. Chudáček, iste má strašné bolesti, musíme už niečo udělat, promluvila k broukum. Jenže tí neviedeli čo a tak sa zas všichni zahledeli zviedavé na chrousta. No, začal chrov ze známym slovem. Asi ho budeme muset vysvobodit, ale nedržíve sa s ním zkusím nejak domluvit. A tak přistoupil sám blíže k trpícimu sršňovi a po chvilce váhaní přeci jen na něj promluvil. Mezitím bezradný a nechápající hovňousek Se už zas pohnul ze strachem za hlasem tých dvou zmizelých Na Naštěstí nebyl tak zbrklý a nebiežil tak rychle ako pavouk, a jen díky tomu tam taky nevlítnul. Najednou sa totiž pred ním ukázala veľká jáma kruhovitého a trichtýřového tvaru. To, co uvidel v tej divnej jámne, ho dozmátlo, až rozrušilo. Jeho kamarádi sa ze všech sil snažili vyšplhať z tej pasti. Áno, spasti, protože až pak si hovňovsek všimol, že úplne na dne tej divnej jamy trčí ze zemne dvie obrovské čelisti nejakého prapodivného tvora. Jaké si obludy. Najednou mu však nieco silne podrazilo nohy a moc nechybielo, aby taky neslítl dolu. Byla to veľká skála, ktorá vyletela niekde z dola od tých strašných čelistí. Až toho našťastie probralo a začal premýšľať, jak pomôcť kamarádu. Jenže to už letela na nej druhá skála. Tentokrát ho našťastie minula, ale otřela sa mu o jedno tykadlo, až ho to zaštípalo. Mandeliniak sa už nebezpečne sunul dolu k čelistem a čím více snažil vylézt, tým hloubiej se sunul ke dnu. To pavouk miel trochu snadnejší, přeci jen byl lehčí, a mršnejší než Mandeliňák. Ale stejne i on se spíše vzdaloval od Hovňovska pořád hloubiej a hloubiej. Brouci ve vesnici obstáli tu hromadu slizu ze sršnem, aby každý dobře slyšel, o čem se bude mluvit. Chrous se přitom odvážil posunout ještě kousiček blíže. Poslouchej, sršni! Uklidni se a poslouchej. Slyšíš mě? Poslední slova už skoro žval, aby sršne uklidnil. A taky toho nakonec dosáhl. Tak co, už si klidný? Pokračoval, když se sršeň přestal konečne srdnate snažiť vymaniť ze slizu. Jo, odpoviedel konečne chrostovi. Bylo slyšet v jeho hlase, že je síce naštvaný, ale srdnatý, no zároveň zrejme i konečne pochopil, že sa sám ven nedostane a tak mu nezbýva nic iné, než aby se z brouky nejak domluvil. Takže chroust už mohol konečne pokračovať. Podívej se, my nejsme zlí. My ti nechceme nejak ublížiť, ale ty si sršeň, aj ti sú zlí a my nechceme, aby sem dovedl ďalšie sršne. Bylo by to špatné a my chceme žiť v klidu a bez vás. Tak mi teď řekni, co máme s tebou delať. Nechceme, aby stady umřel ale nechceme, aby zavolal ostatní sršne. Sršeň už úplne pochopil, že je zcela v jejich moci a že záleží jen na nich, co s ním bude. Byla to pro nej najednou úplne nová situácia, jakou normálne sršni neznají. Všude a vždy sú to práve oni, kteří mají v rukou osudy kohokoliv iného. Jen na nich záleží, jestli ten či onen brouk prežije a nebo ne. Jenže teď se to najednou tak nejak zvrtlo a sršeň práve zakusil, jaké to je, když je jeho obieť vydaná jemu na milosť. A jak bych vám mohl ublížiť, když už ste mi zlomili žihadlo, zeptal se najednou doufajíc, že to brouci uznají ako dobrý argument a pustí ho. Chroust se nad tou odpoviedí chvíľku zamyslel, ale nemusel ani dlouho přemýšlet a tak odpověděl už zdaleka klidněji. Věděl už jasně, že Sršeň pochopil situaci a tak byl odvážnější. No jo, ty nám sice ublížit nemůžeš, jenže co když zavoláš ostatní, no? Sršeň mu na to odpověděl něčím, co jistě ani jeden brouk nečekal a to už byl pořádný argument k zamyšlení. Obrovské čelisti se už skoro sápali po Mandeliňákovi, mu se pořád niž a niž. Pavouk byl jen kousek nad ním, když si konečne všiml Hovňovska, bezradne poskakujíciho na pokraji trichtyře, přičem se pořád uhýbal letajícím skalám. Pavouk sa na jedno z posledných sil vztyčil a vystrelil na Hovňovska svoju pavučinu v nadeji, že ji zachytí jenže to ani nemusel, protože pavouk trefil přímo přesně a to tak, že se pavučina omotala hovňovskovi kolem hlavy. Ten se tak vylekal, že strachy couvnul, jenže se u toho potkl a padnul na záda. Ale to práve pavouk potreboval, aby měl něco, kde se pavučina zachytí a hovňovsek byl i dost těžký, takže se povedlo. Pavouk se pevne chytl a hned myslel i na kamaráda Mandeliňáka a hodil mu další pavučinu. Jenže ten si v panice ničeho nevšímal, jen ječel jak smyslu zbavený a pořád panicky hrabal všema končetinama ve snaze uniknout těm strašným klepetům. Ešteže, měl pavouk ten nám už dobře známy ječivý hlas. Hej, pásavče, chytni sa už konečne, vždy to máš vedle sebe. Že v tej chvíli sa se Mandeliňák sesunul ešte kousiček niž a to už byl na dosah té obludy. Mezitím brouci, stojíci kolem sršne, čekali, co im odpoví a on taký odpoviedel nieco, co nečekali a vlastne ani neviedeli. Víte, začal sršeň, vy to asi neznáte, ale nedivím sa, pretože neznáte zvyky a zákony sršňu. Tak ja vám teda nieco prozradím. My sršni sme hlavne válečníci. A ako takoví musíme byť vyzbrojení. Válečník bez zbrane je k ničemu. A všem je jen k smíchu. Jenže nejen to. My sršni sme hrdí na to, jak sme silní a nesneseme slabé jedince. Kto by nebyl dosť silný, toho jednoduše sami ubodáme a necháme ho sežrať mladým sršňačatúm. A tak tento slabý jedinec poslouží aspoň k odchovu nové silné generácie. Tak už asi chápete, proč vás nemôžu ohroziť, že? Brouci se nechápavie koukali jeden na druhého. Jen chrostovi se najednou po chvíľce rozjasnila tvář. No, ja myslím, že rozumím, co nám tým chce říct. Řekl s výrazem víteze, když videl, že je asi sám, který to pochopil. Jak videl, že brouci nechápou, tak je ešte chvíli nechal a užíval si té chvíle. Jenže víte, že brouci nevydrží dlouho, aby se nepochlubili. A tak i jemu to dlouho nevydrželo. Vy to nechápete, vy ty kadlovci. Je to přeci jasné, Sršeň nemôže ísť pro své kamarády, protože nemá zbraň, teda žihadlo. A teda je už pro sršne bezcený kus a kdyby sa vrátil, tak by skončil ako potrava pro detičky. Vrovci sa zamysleli a pomaloučku sa jednomu po druhém rozzařovali oči ako znamení, že už i oni chápou. Niekterým sa už ukázal i šťastný úsmiev na tváři. Najednou byli ako si hneď spokojnejší, že je zažehnané nebezpečí. Okus dál oblúda v trichtýři se už rozmáchla veľkými čelisti a bylo témier žisté, že už rozsekne mandeliňáka vejpul, když to pavouk nevydržel a spustil se až k ohroženému kamarádovi a kdo ví, kde se v ňem vzala najednou tá síla – ale ze zoufalství chytl kamaráda za tikadla a mocne zatáhl. Až vtedy si Mandeliňák uviedomil, že má záchranu na dosah, i když ho spíše probrala tá bolest. Jak ho pavouk táhl za tikadla. Jenže to nebylo podstatné. Páskovec rád vytrpiel i tu bolest, jen když je mimo dosahu tých čelistí. A veru, bylo to v poslední chvíli sotva se posunul ten kousiček výš a tesne za zadečkému mnašťastí na prázdnosť cvakli ty obrovské smrtíci klešte. Jenže ešte nemieli vyhráno. Sotva se posunuli kousiček nahoru a zdálo se, že už pohode vylezol ven. Vyletel zas veľký kámen a trefil pavouka rovno do tej jeho malé hlavičky. Ten najednou jen padl a bezvládne zústal ležet. Našťastie byl pevne uchycen za pavučinu, jenže mandeliniak nemohl nahoru. Nedokázal by ho přelézt a tak tam jen vysel a snažil sa pavouka probrat a přitom byl sám ze spodu bombardován kamením. Tak se stalo, že tento den byl pro brouky hodne dlouhý, i když bylo vlastne pořád jen dopoledne. A jelikož je do večera ešte daleko, tak si pokračovanie necháme na napříšte. Dobrou noc.